Tak jo, jeď. Amir, pojď. Teď chceš ty? Jo. Tak jo. Prosím vás, já vás předem upozorňuju, ať z tohoto prostě nedáte žádný video, protože já neumím elegantně slíst po tyči, jo? Já taky. Ahoj! Můžeme? Ano. Jsem ready. Ahoj, Adule. Ahoj všichni. Ježině! Můžu já? Jo, můžeš, ale taky. Nás se teďka extrémně baví. Tak teďka, prosím, ještě moje mistrovský dílo, tak ještě no. Tak to pak jo, tak mě ještě nadáčej. Jasně. Tak teď to bude jump světa. Jdeš taky? Tak už natáčíš mě první. Tak jo. Upozorňuji, zase to neumím jezdit, jo. Nějak jsem se to nevěděla. Ahoj, kvišpinečko. Ahoj, zdravíme všechny. To se nedělá. Já jedu po skluzávce dolů. Mám nový tričko. Nedělej to. Jedeme. Jsme dole. Počkej. Já tady, prosím vás. Počkej. Já tady mám hashtag Nelly plus Dorian. Takže to je nejlepší hláška ever. Ano. A víte, co vám řeknu? To si teda myslí Nelly. Dneska jedu Anče na přespávačku. Budeme mít dalšího přespávačku. Ahoj Leničko, máš úžasnou fanpage, miluji tě a těším se na tebe. Jo. Máš tam dvojčátka. Ahoj, ahoj dvojče. Ahoj, zdravím. Zdravíme všechny moje fanpage, všechny Amánky fanpage, všechny Anetky a všechny. Vážím si vás, lidi. Já si vás taky vážím, Anetka určitě taky, Anetka taky. A neříkejte, jak pak mě, jo, dobrý, ukazuješ mě. Já jsem to nevěděla. Ahoj. Já se vás taky všechny vážím. A já samozřejmě taky. Já vás love. Tak, počkej, já vás velice moc love. Jo, to jak jsem tě chtěla zachránit. Jo, jsme vytrhala. Co to je? No nevadí, ale já vás taky mega moc slavískuju a mám vás mega moc ráda. Všechny úplně. Tak jo. Ale víte, co je mega smutný? Že víte co? Zítra už máme náš poslední koncert Bláznivé show 2024 v Klatovech. A mega se těšíme. Musíme si to pořádně užít, takže kdo tam jede, tak prostě si to musíme pořádně užít, protože to je poslední koncert téhle naší tour. A nebo sem takhle, napište hashtag jedu, nebo hashtag nejedu. A kdo nejede, tak to samozřejmě vůbec nevadí, protože... A můžete jít jinam samozřejmě. Určitě se uvidíme někde jinde. Ano. Mega se těšíme, když tak. Já. Už tam píšou? Nepíšou. Nejedu, Dream a my, no to nevadí. Nevím, ale podle mě jo, podle mě jsme si všichni toho všimli, ale já budu hnedka. A jo, za chvilku já budu mít idola. Ale takže... velice sluší. Děkujem. Takže za chvilku budu mít tolik železa v puse, že ani nebudu moc mluvit. Nejedu, počkat, ježiši. Amálko, máš tam dvojče. Oh my god! Ahoj! Tak, no a nebo, víte, kde se taky můžeme vidět? Můžeme se vidět taky na Kultur. Ano, Kultur. Ano. Přesně tak. Tak jo, tak my jedeme domů a mějte se krásně.
Zamilujeme